Zúfalý youtuber Jake Paul ponúka Conorovi McGregorovi 50 miliónov, keď sa s ním pobije. Tady tá pizda vôbec není zoufalá, ty vole, ty paštikáš to jedno. Skurvená! Tak jo, lidi, dneska vám ukážu celý můj den, jak to probíhá od té doby, co vstanu, až po té doby, co se vrátím zpátky sem. Teď je 9 hodin ráno, pátek, ani nevím, co je dneska na rozvodu, takže všechno zjistíme. Takže ráno hned, co vstanu, napiju se Chuck Jugu svýho vody, ale je to hodně důležité pít vodu hnedka po ránu. Je to vlastně první věc, co dostanete do těla hned potom, co se zbudíte. Vaše tělo se probere, cítíte se mnohem líp, takže doporučuji pít vodu hned po ránu. Zapnu všechny světla, co tady v pokoji mám, abych už neměl důvod se vrátit do postele. O moje mraky. Boj! Pak pouštím si nějaký tady hudební videoklipy, no, abych se rozjel po ránu. Hodím flip-flopy a dám sprchu. Teďka sem vlezu a čtu si to každý ráno. Já, John Mariánek, si koupím Lamborghini v létě 2021, jo? Prostě se to stane, je to můj cíl. Let's go, boys! Hit 'em with your sweat, baby, hit 'em with your knives. Hit 'em with the bag, baby, hit 'em with your knives. Pak další věc samozřejmě, máme sprchu. Jinak tady jdem dolů, tam se uklízí. Za nějakých 30 minut má Jake trénink, takže asi se s ním půjdu zacvičit, nevím, podíváme se prvně na rozvrh, ale teď kafe. Já ho mám rád s ledem, nemám rád ty vole teplý kafe, ale tady za mnou máte našeho šéfkuchaře, tady se Byron, a každému ráno dělá snídaní, přijede sem v 8. Každý v baráku snídá něco jiného, já mám třeba jenom bílky, Jake má třeba jenom 4 vajíčka na měko a tak. Nějací lidi mají palačinky, každý to má prostě jiný. Napíše nám ráno, máte to nachystaný, my slezem dolů a můžeme začít svůj den. Ale co je zajímavý, je první 6 měsíců, co jsem tady byl vlastně, tak jsme neměli šéf kuchaře, protože nás tady bylo hrozně moc a jídlo tady na den stojí nějakých, já nevím, 40 tisíc korun, jako pro náš celý barák teď. Předtím to bylo třeba 80 tisíc, takže za to Jake nechtěl investovat jako 100 táců jenom za jídlo. Takže jsme si objednávali jídlo každý pro sebe a to bylo fakt hrozný. Tolik fast foodu, co jsme jedli pořád, protože samozřejmě nemůžeš, víš, co si objednávat z restaurace každý den. Šéf kuchař je asi jedna z nejlepších věcí na tom bydle tady u Jakea a na tady tomhle lifestyle. Trošku jsem zapomněl, že tady dneska bude kadeřnice, takže si necháme dělat všichni vlasy. Takže mi dejte 2 vteřinky, nebo pro vás je to asi hnedka, takže 3, 2, 1. Ok, to bylo fast. Ok, let's go. Tak jdu do svýho office, kde vlastně trávím většinu svýho času. Ukážu vám přesně, co tady dělám, a jak dlouho tady jsem, kolik času tady trávím a tak nějak. Tak jo, jsme v mé editovací místnosti, tady trávím většinu času, jak jsem říkal. Vstávám teda okolo nějak 9. Okolo 10. začínám tady. Každý den nám Jakeův asistent posílá rozvrh, co máme udělat za ten den a tak. Nebo jaký má plán Jake a podle toho my se tak nějak řídíme. Třeba dneska tady máme 10 ráno, Jake snídá, 10.30 cardio a boxing trénink. Ve 12 snídá, v 1.30 má nějaký hovor, ve 2.30 k doktorovi a takhle, chápete to. A podle toho my se nějak tak řídíme, takže jestli chceme třeba natočit něco s Jakem, potřebujeme nějaký extra interview do dokumentu, tak my se prostě podíváme, kdy má čas a podle toho se nějak řídíme. Jinak teď je to všechno jiný, když teď boxuje a prostě jenom trénuje a zápasí. Předtím, když jsem tady byl třeba před tím rokem a půl, tak když jsme tady jezdili ty vlogy, tak byla úplně jiná schedule, protože vlastně editoři spali třeba od 5 do rána do 6 odpoledne. Jake dotočil jeho vlog třeba v 7, v 8 večer a jeho editoři prostě to vzali a šli editovat hnedka od 8 do večera. Editovali třeba do 6 do rána, v 9 jsme nahráli vlog, šli spát, Jake začal natáčet znovu. Takže tak nějak to chodilo dřív, teď děláme prostě na velkých projektech, jak tady pořád říkám dokola. Dělám na tom dokumentu pro Jakea, tady to mám otevřený, dělám už na tom 321 hodin, takže jako ten projekt trvá celkem dlouho. Pro ty, co se vyznají nějak v editování nebo vás to zajímá, ten projekt, na kterém teď pracuju, má 12,6 terabajtu, takže 12 600 gigabajtů dat a
což je teda kurevsky dost. Bude to mít přesně 90 minut, nemůžu se dočkat, až to vydáme, teď budu dělat na traileru. Je to fakt dost drsný. Celý ten dokument jsem režíroval já, 50% záběru jsem natáčel já a celý to stříhám já. Tohle je prostě takový moje děcko, je to projekt, na kterém už teď dělám skoro půl roku a je to prostě projekt, který je o několik levelů výš než všechny mi předešlí. Jako když jsem dělal ty vlogy byly taky jako na prostě víš co, na den práce a jakože na 24 hodin práce. Tohle je prostě šílený projekt, na kterém teď děláme. Takže já, když tady mám takhle čas, tak dělám na tom dokumentu. Jinak tady máme všude, jak jste si všimli, po baráku. Já to nemůžu teda moc natáčet, protože tam jsou věci, které ještě nemůžeme vypustit do světa, ale máme tady všude whiteboard, tabule, na který si píšem, co musíme udělat a každý večer, když já tady skončím v tom svém ofisu, tak si napíšu na tu tabulu, co mám vlastně zítra udělat, jako tomorrow to do list. To stejný mám v mobilu, když mám s někým hovor, tak hnedka řeknu Siri, připomeň mě, že v 1:30 mám hovor s tím a s tím. Všechno to mám napsaný, abych na nic nezapomněl. A to je prostě jedna z nejdůležitějších věcí, co si myslím, že jsem se tady od Jakea naučil, prostě mít to všechno uspořádaný a psat si to, aby v tom nebyl zmatek. Jinak, co je fakt zajímavý, je, jak jsem se rychle naučil to editování, jo. Já když jsem sem poprvé přijel, tak to bylo fakt jako drsný, že jsem říkal, už jsem to aj několikrát říkal tady, že 3 měsíce jsem nevylezl z baráku, že jsem prostě jenom editoval a prostě jsem si říkal, že to byly nejhorší 3 měsíce v životě, protože jsem fakt nic jiného dělal, než editoval, jako mozek jsem mě úplně, vole, škvařil každý den. Ale teď jsem za to tak hrozně vděčný, protože mě to posunulo o tolik levelů jinam, než kdybych prostě strávil 2 roky a měl bych to jenom jako koníček a prostě občas se na něco podíval a tak. Prostě ty 3 měsíce intenzivního editování a prostě snažit se porozumět, jak lidi natáčijou a editujou a naučit se všechny tady ty triky. Bylo to sice šílený a intenzivní, ale teď jsem za to hrozně rád. Takže proto a já, když teď hledám toho editora, co mě vlastně bude zastupovat, tak já se ani moc nedívám na to, jak jsou dobří editoři, jako jakým moc jde editování, ale spíš o to, jak moc do toho chcou jít a kolik tomu můžou obětovat, nebo kolik tomu chcou obětovat. To je důležitější, než jako jaký mají portfolio a pro koho dělali a kolik videí se stříhali, ale spíš jako kolik do toho můžou dát času a energie a úsilí, aby byly prostě co nejlepší. Jinak já tady mám i skupinu lidí, kde vlastně se bavíme jako o tom, co se děje na sociálních sítích a jak už to je od Jakea, tak prostě po fucking, prostě jakýkoliv influencera, to cokoliv se děje na internetu, tak my o tom musíme vědět jako první. Máme tady tým prostě lidí, co jsou prostě celý den na sociálních sítích, od TikToku po Twitter, Facebook, všechno. A každý večer se to dáme všechno dohromady, sepíšem to do PDFka a vlastně to tady proberem večer, jakože hele, Mr. Beast nahrál tohle video, co se z toho můžeme naučit. Ty vole, Taylor Holder posnul tenhle TikTok, jako jak to můžeme udělat lepší a proč si myslíme, že je to úspěšný a co je virální a jaký jsou trendy a tak. Takže vlastně každý večer tady máme tak nějak od půl hodiny do hodiny, stej sednem, večeříme a bavíme se o tom, co se prostě dělá na sociálních sítích a studujeme sociální sítě a jak se posunout a jak být ještě víc virálnější a prostě posunout tu laťku někam výš. Takže to jsou taky zajímavé konverzace, které jako nikdo tady nevidí z fanoušků a tak, ale prostě do těch sociálních sítí jde hodně úsilí. Jako Jake už je 5 let ten nejrelevantnější youtuber, když jako nebereme lidi jako Mr. Beast a tak, ale to jsou jako i ten jiný level tady té slávy nebo tady toho YouTube fameu, ale Jake je prostě takový nejrelevantnější youtuber / jako influencer na sociálních sítích už posledních, jak říkám, 5-6 let. A to si myslím, že tady všechno jako z toho editování a tak. Já bych chtěl jednou natočit video, kde vám ukážu od začátku až do konce nějaký vlog, třeba si vyberu, chtěl bych vám ukázat jako svou obrazovku a vysvětlit vám, proč stříhám tak, jak stříhám a co odstřihnout, co neodstřihnout a jak to udělat co nejrychlejší a prostě jaký v tom mám systém. Tak nějak bych o tom chtěl udělat celý samostatný video, aby prostě lidi, co zajímá editování, aby si mohli podívat jenom na to video a nemuseli se dívat tady na ty, nebo to tady hledat mezi těma videama. Jinak na všech sociálních sítích, já jsem jako jeho manažer a všechny posty za něho postuju já, pokud tam jako není fyzicky on v tom Instagram story nebo něco takovým. Ale jinak na Twitteru, Facebook a tak všechno, většinou to postuju já,
protože my už vlastně přemýšlíme na stejném levelu, takže jestli tam hejtujete na nějaký Jakeův tweet, tak to jsem možná já, takže ty vole, někdy za to neberte Jakea, ale mě. To si myslím, že je tak všechno tady z toho editování, tam se nedá toho moc co ukazovat, každý edituje jinak, někdy prostě edituju 12 hodin denně, někdy třeba jenom půl hodiny, někdy vůbec, takže ono je to takový dost random, každý den je tady úplně jiný, jo. Já, někdy Jake prostě řekne, ty vole, ve 4 ráno jdem cvičit, v 7 letíme do Vegas. Rozmyslel jsem si to, ty vole, chci se podívat tam na nějaký event, letíš se mnou a prostě víš co, musíš letět. Je to tady dost random, není tady, že by tady byl nějaký jako rozvrh každodenní, že by prostě každý má nějakou roli a musí někde být v nějaký čas, to ne. Je to spíš takový o tom, že hele, máš tady tohle všechno na práci a tohle je tvůj deadline, musíš to dělat do týdne. A Jakeovi je jedno, jestli to budeš dělat každý den třeba 3 hodiny, nebo to uděláš za první den, když budeš na tom makat třeba 20 hodin denně. Takže mu je to jedno, jak si to rozpoložíš nebo tak, ale prostě jestli to nemáš do toho dne, tak prostě už je tam nějaký problém. Tady je to o tom, že prostě čím rychlejš pracuješ a čím víc pracuješ, tak on to samozřejmě vidí a všichni to vidí v tom týmu. A zase naopak, když tady slackuješ a prostě děláš bordel a prostě porušuješ pravidla, které tady máme, tak to s tebou jde do hajzlu, no. On to všechno vidí a nejdůležitější tady v tom týmu je důvěra. Říká to pořád. The most important thing in this house is loyalty. Teď přepnu z téhle kamery na tuhle. 3, 2, 1. Takže na tohle my točíme všechny dokumenty. Je to C300, je to Canon, je to kamera, teď jsme nedávno si ji koupili. Za 20 000 dolarů, jenom tady to tělo, myslím, že se všem všude stojí 30 000 dolarů, takže to takový auto, stojí to 750 000, tak doufám, že ta kvalita stála aspoň za to. A jinak tady použijeme 1DX, to je taková kamera na fotky, ale použijeme to jako sekundární kameru, když dáme interview tak. A pak tady máme mou oblíbenou Sony, na to jsme točili všechny Jakeovy vlogy. Tu jsem používal v svých posledních dvou videích. Tady máme drony, další 1DX, máme dvě, už máme dva fotografy. Tady je můj asistent, který edituje nějaké věci pro mě. Tady je můj hlavní notebook. Počkej, co tady máme? Zoufalý youtuber Jake Paul ponu... Škaredá, ty vole, tupá, asi chudá jak koko, ty vole. Tahle pizda si tam někde, vole, máže paštíku na chleba, ty vole, a bude o Jakeovi říkat, že je zoufalý youtuber. Poslouchejte. Prejdeme k iným témam. Zoufalý youtuber Jake Paul ponúka Conorovi McGregorovi 50 miliónov, keď sa s ním pobije. Zoufalý youtuber nabízí Conorovi McGregorovi 50 miliónov dolarů, jo? Jenom si to dejte do perspektivy, tu větu. Jake Paul, ten zoufalec, nabízí někomu za zápas 1 250 000 000 korun. Ale je to zoufalec. Tady ta pizda vůbec není zoufalá, ty vole, ty paštíkářko jedna. Skurvená! Jake nám teď řekl, s ním jedem nakoupit něco, tak jedem do obchodu a koupit nějaký jewelry. A asi tam bude nějaký interview nebo něco takovýho, takže... Let's go. Random as fuck. Don't get in there with the guy who's never even been knocked down. He's been knocked down once and it was by accident. Tak jo, teď jsme se vrátili, jenom Jake měl nějaký interview, tak jsme všichni jeli s ním podpořit a tak, protože teď to bude crazy, jak vyzývá toho Conora McGregora, ty vole, tak tady prostě každý den natáčíme, děláme několik interview, ty vole, je toho dost, ale teď jsme se vrátili nějakých 5 hodin odpoledne a jdu zase editovat na chvíli, takže zase se uvidíme, až se bude něco dít, jdu se nažrat a jdu něco editnout, takže let's go boys! Tak jo, máme 9 hodin večer a po asi 4 hodinách editování už se nám trošku z toho začínalo jebat, takže si jdem zacvičit. Není to náhoda, že všichni úspěšní lidi cvičí, jo? Po dobrým trenále máte prostě nejlepší pocit, cítíte se mnohem líp, jste sebevědomější, prostě cvičení je základ všeho, je to prostě kdo necvičí, tak má jenom výmluvy. Cvičím třeba jenom půl hodiny až 45 minut denně, nic extra předtím. Kdysi dávno, když mi bylo 16, 17, 18, tak jsem to bral fakt vážně. Chtěl jsem aj závodit a tak všechno, ale teď jdu prostě jenom tak rekreačně cvičím. Do toho samozřejmě boxuju s Jakem, ale to jenom když jsme v nějakém kempu. Teď jsme v takové off-season na měsíc. Jak probíhá můj trénál, je celkem jednoduchý. Většinou to jsou jenom kliky a hyby.
nějaký přítahy a tak. Nic extra, teď nejedem žádný váhy moc. Když už tak jenom něco na bicák, tricák, ale jedno spíš na to rozproudit krev, odreagovat se a tak nějak rekreačně se prostě odbourat od toho myšlení a editování a prostě celý den jenom makat hlavou, takže si trošku až zamakat. A je to prostě ke všemu cíl, ty vole. Cvičení je prostě nejlepší. Let's go. Tak jo, máme po cvičení, teď tady jim večeři a všem mi trošku teda vypadala hezky, jo, vypadala hezky, než jsem se tady do ní pustil, ale no jsem vám chtěl ukázat, že prostě pořád se učím, každý den se učím něco novýho. V tom programu na editování je tolik efektů a tak všeho, že nemůžete znát všechno. Je prostě důležitý každý den věnovat aspoň půl hodiny tomu, abyste se zlepšovali každý den v tom, co děláte. Není to prostě bullshit. Nejsem tady nějaký vole cringe, vám chci říkat jako jak co dělat, ale prostě tak to dělám já a tak to vypadá, že to funguje pro úspěšný lidi, takže učte se. 45 minut po půlnoci dokončuji tady jednu ze sekcí v tom dokumentu, takhle nějak vypadá ta timeline, ať vidíte, tohle je každý jeden střih, jo, a jak můžete vidět, hrozně jich tam není málo. Tohle je jenom 30 minutový úsek, takže ty úseky takhle jsou tři. A tohle je ve fázi, kdy tam nejsou žádný efekty, kdy tam není žádný audio, žádný hlasový stopy a tak. Tohle je taky rocket. A budeme pokračovat zase zítra. Blížíme se ke konci, ještě jsem dole kecal s borcama. A je 1:36. Většinou chodím spát okolo druhé, ale dneska to vidím, že půjdu spát trošku později. Zjedu tady Netflix, pustím si asi nějaký boxovací dokument, abych tady zapracoval, namotivoval se trošku a už to dodělal, to na čem makám tady. Ale naplnil jsem si dole Chuck Jack, dám si ho zase v posteli, protože ráno vstanu v 9:30. První věc, pamatujte si, kupte si tady takový Chuck Jack, jo. Tohle je půl galonu a nějaký 2 litry. A je to jednoduchý, já piju 3 galony denně, takže 6 litrů vody. Je to mnohem jednodušší, než se prostě pořád nosit sebou petky nebo tak něco. Prostě vezmeš si Chuck Jack, ty vole, vidíš, že v půlce dne ho nemáš vypity a řekneš si, jo, kurva, asi bych měl pít víc. Taková dobrá věc, ty vole, protože mami, ty to určitě sleduješ tady to video. Ale víš, jak jsi vždycky říkala, že jsem se nikdy neustýlal postel, já jsem ti vždycky říkal, že proč bych se měl ustýlat, když se do ní večer vrátím, ty vole, a stejně to hnedka všechno tam zase rozšoupu, že jo? Dívej na to. Já si normálně ustýlám postel, protože mi někdo řekl, jestli vstaneš a ustýlíš si postel, tak už prostě něco dokázal, je to první achievement tvýho dne. Teď se vracím do už ustelené postele, což je celkem zajímavý, já jsem si nikdy postel neustýlal. Teď jsem se tak nějak změnil, ty vole, je to zajímavý. A pak jdeme zase sem do koupelny, kde ráno začnem. Hi, John Marianek will buy Lamborghini by summer 2021. Přeštu si svý góly, vyčistit zuby a jde se spát, borci, let's go! Jestli se vám video líbilo, dejte like a napište do komentářů, jaký video byste chtěli vidět příště. Díky za podporu, uvidíme se u dalšího videa. Zítra je další den. Další den to make money, další den to get some shit done. Další den na splnění svých snů. Tak běžte si za svýma skurvenýma snama. Vysocky, ne, dělám si prdel, mám vás rád. Uvidíme se, zdar.